Zrovna tu šanci a Luňák nechal zahůček celý šumperský stadion teď. Na poslední chvíli položil beton na led. Hrálo se v šesti. Tomáš Pastor se snažil vrátit tu vrchu na chvíčku, když už viděl, že tam je moc šumperský Králové. Hrálo to jeden obránce, Marek Haas a Karel Hlášek. Jediný ale z je to obránce. Proti 4, omlouvám se, ne proti 5.